Phoenix PD36 r Ace je z nové řady svítilen, které umožní přednastavit počet režimů tak, aby fungovaly přesně podle vašich představ. Nabízí výkon až 3000 lumenů a vynikající dosvit až 415 metrů. Srdcem svítilny je špičková LED SFT70 generace od americké společnosti Luminus. Je napájena Lion akumulátorem typu 21700 o kapacitě 5000 mAh který se nabíjí přímo ve svítilně přes USB-C konektor, ukrytý pod šroubovací krytkou. Zde je umístěno i programovací tlačítko SET. K dispozici je až 7 režimů svícení. 30, 150, 350, 1000 a 3000 lumenů stálého bílého světla, stroboskop s proměnnou frekvencí a SOS režim o síle 150 lumenů. V nejvyšším režimu vydrží svítit 3 hodiny, v nejnižším více než 63 hodin. Svítilna se zapíná a vypíná koncovým taktickým tlačítkem. Pro okamžitou aktivaci je namáčkněte. Stisky bočního tlačítka se přepíná mezi režimy výkonu. Pro spuštění stroboskopu je potřeba boční tlačítko podržet půl vteřiny. Jeho dalším stiskem se zapne SOS. Stiskem tlačítka SET si sami nastavíte, kolik režimů chcete používat. Vedle tlačítka se nachází číslice indikující vybrané nastavení režimu. V nastavení 1 je jen nejvyšší výkon, v nastavení 2 jsou k dispozici režimy 30, 350 a 3000 lumenů. V nastavení 3 jsou všechny režimy. Režim stroboskopu je možné zcela deaktivovat nebo aktivovat podržením tlačítka SET na 1,2 vteřiny při zapnuté svítilně. Svítilna je vyrobena z tvrzeného liníku, takže je nárazu zdorná a podle normy IP68 i prachotěsná a vodotěsná do hloubky 2 metrů. PD36 je kompatibilní s celou řadou příslušenství, montážemi na zbraň, barevnými filtry, dopravním kuželem, difuzérem i držákem na kolo. Se vzdáleným spínačem AER04 se dá svítilna na dlouhé zbraně bezlučně zapnout do všech režimů výkonu, kromě turbo. Velmi odolné provedení svítilny Phoenix PD36 r Ace zaujme zejména profesionály a další taktické uživatele. Ale díky chytřená kombinovaným vlastnostem bude i skvělou EDC či outdoorovou parťačkou. Zajímají vás ještě další kapesní svítilny? Podívejte se na Phoenix PD35R ACE nebo Phoenix LD35R.